What is this? Something down here smells like fish. When's the last time you used the sink? Ugh, your booty stank. I hate to tell ya, but I don't wanna smell ya. Oh, Miss Thing, you smell so funny. Won't you wash the coochie, honey? Wash the coochie, honey. Ivory, I'm so free when you wash the coochie, honey. Vydrž, Franky, si, běžím ti už na pomoc. Nevím, kde jsi, mám toho tak právě dost. Když headshot, tak headshot, až jsem z toho upad. Tak dělej, baby, defuzuj to, nech mě vyhrát tohle kolo. Counter-Strike je prostě nejlepší a M4 nevyměním za lepší. Nakupte si vesty nebo chcípneme ještě tak 2 rány a půjdu do nebe. Padej na Ačko, všichni budou na Bčku. Nejsem to AKčko, bylo to moje blbečku. Když headshot, tak headshot, až si z toho upad. Tak dělej, baby, dopadej to, nech mě vyhrát tohle kolo. Counter-Strike je prostě nejlepší. AVMko nevymění za lepší. Nakupte si vesty nebo chcípneme ještě tak 2 rány a půjdu do nebe. Ale to si myslíš ty, hej. Já určitě nepůjdu do nebe, nazdru lidi, tady jsem opět já, dobrá? Po 3 dnech si zase vidíme, takže já vás vítám teda. A já pro vás nemám ani dobré, ani špatné zprávy. Dobrá zpráva je, že natáčíme Minecraft, teda gameplay Minecraft Honba za Diamanty 3. A ta špatná zpráva je, že můj tato, nebo táta, je v hospitlu, čili nemocnici, takže to natáčím jako pro vás, ale docela smutně, protože můj teďka je v nemocnici, takže dneska u mě moc nečekejte, jo? Nakupte si vestu, nemocní. A tam dneska jdem dělat farmu! Dneska jdem dělat farmu, vole! Dneska jdem dělat farmu! Hej! Je to dneska hymna! Hej! Vole! Taká štverko. Dýně. Semínko. Na si vestu, nebo chcípneme. A M4 nakupme si vestu. Nakupte si vestu, nebo chcípneme. Nakupte si vestu, a M4 nevyměním za lepšího šáru. Tak. Za lepší. Kdybyste se ptali, proč jsem takto potichu, tak jsem takto potichu. Ty vole, já se nemůžu trefit do tebe, kurva. Vole, headshot, vole.
Ach jo, tady toto, dneska je to zaměřené na to, že uděláme konečně tu farmu, kterou vám nebudu. Doufám, že jsou tady nějaký králi, vole, blbý. Vole, tady nemůžu ani vyspat. Ty vole, no tady je superka. To mám psa, vole. Vole, já nesí stejka, vole. Jdem posykat pár stromů, ať máme teda na to. Já jdem posykat pár stromečků na lepší. V příštím díle nebude Minecraft, ale v příštím díle si jdeme za takový 4 dny. Přečešte na forky trojku, jo, protože to nedostanu v dubnu, ale možná to dostanu už ze 4 dny. Takže si určitě těšte na Far Cry, protože to bude krutá farba. Natočíme muďák, singlač a ještě nějaký ty sračky, které tam jsou. A ještě kvůli vyměním za lepší. Na puta se vás to nemacekneme. A M4 vyměním za lepší. Kdyby se to trošku lagovalo, tak jsem to dělal schválně. Jasné? Takže žádný poznámky do komentu, jo. Je vám to jasné? Pokud to tam někdo bude psát, tak ho na mě zabiju. Protože jsem to říkal a nebudu to opakovat. Takže klidu, jo. Už někteří jsou takový machři, jo. A já už mám 3 odběratele! Jo, super! 3 odběratele, tohle. To je super, 3 odběratele. Tak tolik nemá jít Google, vole. Tolik nemá jít Google. Tolik nemá ani Google, vole. Ani house, vole, nikdo. Tolik mám jenom já, vole. Jsem takový, vole. Jo. No, super. Takže máme docela dost dřeva, můžeme se vrátit. A jako pesiestu, nebo čepnete. A jen 4 nemění za lepší, hej. Tam mám baraka. Je, dáme headshot, co ráž, lidičky, hej. Op, jdem stále, sexo lidi, op. Jo, a dostávám jsem Zaracha a mamka mě dneska pustila, proto dneska natáčím, takže se omlouvám lidi. A jen 4 yes. Dáme to tam všechno. Tak. Dobré, máme 2 staky. Yeah, to ty šileš, co nebo přijemná lidi, vole. Ale to dopadlo, že tady jak businessman, ale tak to nesera. No, vole, nemám ten zatřaný trakťák, tady, vole. Vole, já jsem jak pár, vole. Tak. Good morning. Prince. Jo, to bude stačit. To bude docela gigantická forma. Šup. Tak. Branky. Konečně budeme mít farmu, hej. Konečně budeme mít farmu.
Hotový víno, hotový víno. Takže teďka tady stačí nahrát jenom kávy. Máme to. Nebo chcípne. Pracujem přes noc. Pracujem přes noc. Jo? Pár kapů. Tak, nežeme. Ne, dneska, ne, dobrý. Ty vole! Jo, ještě by měli hořet. No. Já jsem potřeboval. No, už mi dám. To je pěkný. Natíte si ještě, nebo si jdeme, já nemám nesmysl ještě. Jo, dáme si stejka, jsme totiž biznismeni. Vidíte tu stejka, taky byste si dali, jo? Kdybyste na to měli. Tak. Ještě to tam trošku olejím. Ale nejdřív jdem na žnou pár praviček. Asi tak dvě, aby se mohli rozmnožovat, aby se mohli... Asi víte, co s tím myslím. Nikdo by to nevěděl, ale... První kravička. Nemáš ještě kamoša? No, tak ne. Pojď kavičko. Pojď. Pojď kavičko, pojď. Vypadá dík. No, nespadni. Pojď kravičko. Pojď. My creeper! To je luxusní pohled. Opa, Gangnam Style. Vážně sebevraždu. No, on to otočil. Mě nemá rád. Pojď. Jo, tady. Joj, kuku. Pojď. Dobrý. Tak. Takový kmění to má. Dobrý. Hop. Nemuč, jinak tady zůstaneš na pořád.
super. Tak a už nebudeme spát na holé zemi. Na holé zemi. Tak jsem to nemyslel, ale... Prdele. No prdele, běžím policie, vole. Tak až dáme poslední kravičku. Tak. Rozmnožíme vás, krávičky, hej, rozmnožíme vás, vole, I'm 16 and now it. Ty vole, tady už nejsou žádný krávy, vole. To jsme tak chudí, že nemáme ani na krávu. No ale vole, aspoň jednou, vole. Vole, ještě jsem našel tu druhou, vole. Pojď, vole, někdo něco jich mukovat, vole. A já až dovedu tuto kravičku, tak to je konec. Pojď kravička. Než je to jenom zdrojem potravy, ale taky mlíka. Taky další zdroje potravy. To je zdroj potravy hlavně. No, pak mlíko, abychom měli čím zapíjet ten steak. Z čeho uděláme dortík, krávy. Takže kráva je nejlepší, a i slepice je dobrá. No, slepice potřebujeme taky. Abychom měli vajíčka. Vajíčka nemáme. Pojď, už tam skoro seš u své partnerky. Pojď. Ne, pojď. No, jo, ne, pojď. Ty vole. Jo, hezky. Jsem dobrý. Jo, jednou už vyrostl. Super. Tak. Já se s váma... Já si s váma loučím od táta děťátka dalšího. Takže čau lidi, čau, ale čau, duš lidi, duš naším Pepíčkem, duš. Pepíčku pozdrav, vole, tak duš lidi, duš.